Proč měl bych z proudu dní znát ten poslední a vědět, kolik s tebou zbývá chvil? Proč měl bych vrátit čas a ztratit, co je v nás? Krásný dobrý večer vám všem. Vítám vás. Nikdy neměnil. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám vás. Krásný dobrý večer. Když se nad tím tak zamyslíme, Quadrio, vlastně čtyřka, je to symbolické. Čtyři jsou tady patra, čtyři budou svým způsobem i vystoupením a budou tady zpívat čtyři úžasné zpěvačky. Podařilo se nám postavit významný objekt a poměrně zásadně změnit tvář historického centra Prahy. Tímto projektem jsme chtěli alespoň částečně navázat na historii tohoto místa a dát mu citlivou tvář. Dobrý večer, dámy a pánové, dovolte i mně, abych vás přivítal zde v Quadriu. Quadrio je výborně vymyšlené, výborně postavené, protože ho realizoval tým developmentu CPI. Quadrio, tobě přeji šťastnou plavbu a moc děkujeme, že jste přišli. Díky. Jedeme dál, dámy a pánové. Slyšel jste tu ránu? To byl ten kámen, co mi spadl ze srdce, že už je to konečně hotový. Architekturu je potřeba hodnotit až strašně s dlouhým odstupem, protože cokoliv se na území centra postaví, tak vždycky to najde své zarputile odpůrce i zarputile obdivovatele, na tom jsme se konečně přesvědčili, takže nechme to té budoucnosti, užijme si nového Quadria. Nebezpečné zbraně, tři nůžky, které vám přináší krásná asistentka. Dobrý večer, můžu vám pomoct nějak? Dámy a pánové, pojďte s námi. Let a party never kill nobody.
se s vámi i já, Ondřej Brzo Bohatý. A přeju vám, ať máte krásný večer, který zdaleka nekončí a který podbarví svým úžasným setem DJ Rockstar!